Je na čase změnit povolání. Naše dnešní práce totiž bude hasič. Ano, dneska totiž hrajeme hru, která se jmenuje Ember. Tady máme náš telefon, na kterém nám budou vyskakovat jednotlivý úkoly, no a my je budeme muset vyřešit. Jdeme na to. Takže první se musíme přihlásit. Samozřejmě musíme se stát tím hasičem, protože teprve do té práce přijedeme a se s něčím seznámíme a pak půjdeme hasit požáry. Jo. Tohle vypadá ještě úplně jinak, než jsem si představoval. Budoucnost hasičství. OK. OK, tady začneme naši cestu. Chápu. Jo, tady budeme testovat, jasný. Jo, ale ještě tam nemůžem. Ještě tam nemůžem. Proč ten týpek na telefonu a vůbec s náma nemluví? Nestačí zatáhnout za páku třeba, nebo... nebo něco, a jak vypadá technik? Jo, mám zmáčkou dvojku a tady to nám ukazuje, jasný. Tohle je technik. Techniku, prosím. Techniku, zmáčkí E pro interakci. To jako znamená, že ho prostě, že ho čapne a odneseme ho pryč. OK, dobrý, takže techniku, tady seš. Tohle je jako hasič 21. století, kdy všichni hořejí, protože se koukají do telefonu a nekoukají se na to, že tam vůbec něco hoří. Dobrý, můžeme, můžeme prosím. Jo, jasně, a tady už trénujeme. Tak pojď, jdeme, hasíme. Hasíme, samozřejmě, nevím, kde bereme tu vodu, asi máme na to nějaký speciální batůžek nebo něco, ale... jo, tohle vypadá uhašeno. Nebo ještě nahoře? Jo, ono bude asi hořet i nahoře. Že jo? Jo, tady si můžu doplnit svoji hadici, chápu. O ne, že tady hoří, kdy to nehořelo. Hej, hej, nehoř, nehoř, přestaň hořet, přestaň hořet. Proč to tady prostě furt začíná hořet? Teď jsem to uhasil, přestaň hořet, přestaň hořet. Tady nehoří, tady už nehoří. Jo, ono hoří asi nad náma, co? Jo, Ečkem si to doplníme a můžeme do dalšího patra. Dobrý den! Nechte mi tady rozsekat tyhle dveře, to je podobný jako Minecraft. Jo. Elektrika by se neměla hasit vodou. Že jo? Podle mě ne. Jo, dobrý. No celkově by se elektrika neměla si hasit vodou. Ooo, tady můžeme získat různý medaile, lepší čepici, nějaký ocenění. Počkej, vodu, abych rozšířil elektriku? Ne, ne, já jsem jako namočil tu zeď a díky tomu se nám tady odemkla nová místnost. OK, tohle je hodně pokročilý hasičství. Myslím si, že se to takhle nepoužívá, ale budeme tomu věřit. Budeme tomu věřit. Takže to bude vlastně i jako puzzle. Tak to je hodně nice, to je hodně nice. O ne, opatrně, opatrně, pozor na plyn. Nejvíc nebezpečná věc, nebo jedna z nejvíc nebezpečných věcí. Voda? Nebo jak to pro mě je simple, co mám udělat? Jo, zapru klimatizaci. Je tam plyn, zapru klimu, plyn tam nebude, OK. Tak to je jednoduchý, dobrý, bum, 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 dobrý den, kdo je doma? Jasně, ale ne vždycky tady je klimatizace, takže prostě můžeme otevřít okra. A otevřít znamená zničit. OK. Můžu si tady zaběhat v mezičase? Ne, ale můžu to zničit. Lol, tady se dá zničit úplně všechno. OK, zničíme tu kopírku. Ah! Beru zpět, nedá se zničit úplně všechno. Skoro všechno. Má tady nějaký věci, nějaký tajnosti, třeba v téhle krabici? Ne. Ale dobrý, už můžeme jít pryč. Jo. Tady prostě mříš a s tím nic neuděláme, protože nemáme flexu. Jako ty dveře zničíme, ale tam se nedostaneme. Takže skrz okno, jdeme. Opatrně. Tady nějaký týpek, který asi budeme zachraňovat. Máme tady návod, jako kdyby to byla IKEA, to je nice. Počkej, ale kde vezmu ten žebřík? No, no, já vidím, že tady je žebřík, ale... já ho tady nevidím.
Já jsem měl vzít a stále ten žebřík. No a tady už to seberu. Jo, OK. Tak, tak dolů, sorry typku. Dobrý, přežil. A kam se mám dostat? Jako, sem? Jo, on nám dal žebřík, a já teď můžu vzít, ne? Můžu ho nějak vzít? Yes! Samozřejmě, žebřík, a jdeme. OK, nezapomeň si svůj žebřík, OK, vezmeme ho. Dáme ho sem, tady to proseknem. To je hustá hra, to je hustá hra, tady si můžeme doplnit vodu. Jo, nefungují tady kohoutky, to nevadí, máme dost vody podle mě, šetřili jsme vodou. Každopádně, jestli vám tahle hra připadá zajímavá a chtěli byste pokračování, rovnou tam šupněte ten like, to vidím, díky. Tak a my se jdeme podívat dál, tady máme nějaký nebezpečí, tady to prostě můžeme rozsekat a dostaneme se dál. Yes, jsme tu. Máme trampolínu. Na co trampolínu? Na co trampolínu? Na co je bude trampolína? Nevím proč, ale dal mi to do inventáře trampolínu, jako kdybych si tam druhou chtěl dát asi nahoru, nebo... OK, začínáme naši kariéru, máme to tady, práce hotová, získali jsme svoji první výplatu, $25. Byl to, předpokládám, jenom tutoriál, takže nic moc, každopádně můžeme jít zpátky do menu. A teď se nám tady na té aplikaci budou ukazovat další věci. Ale píše nám to, že nemáme ještě svůj žebřík. A náš žebřík bychom si měli pořídit. A vzhledem k tomu, že máme nějaký peníze do začátku, jak se ho dovolit, můžeme. OK, to by se nám mohlo hodit. My jsme prostě hasič na volné noze. Hoří? Vyber si svýho hasiče. Oh yes. Tak jo, běží nám čas. Běží nám čas. Máme tady zachránit všechny klienty. Za to dostaneme nějaký bonusový body. A musíme najít bonusový cash. Tak jo. Tak hasíme. Takže kde jsou klienti? Kde jsou klienti? Dobrý den, já vím, že vy se o to... Já jsem asi omylem zelektrizoval. Sorry, týpku. Já jsem po něm střelil vodu a ono to nejde navedlo, tu elektriku. Ježišmarja. Já jsem tak strašně špatný hasič. Můžu si má hodit? Yes, můžu. Dobrý, první týpeček je hotový, je v klidu. Tady to taky trochu hoří, to bychom možná mohli trošku uhasit. A jdeme hledat týpečky, dá se to tady vypnout? Dá. Vypli jsme to, takže nebude tady nutně elektrika, dá se tohle. Jo, tady nějaký plyn, že ten dostaneme pryč. Dobrý, jdeme pryč. Máme druhýho týpečka, který ho jdeme vzít. On se kouká na nějaký video, jeho vůbec nezajímá, že mu tady hoří. Absolutně ho to nezajímá. Já slyším normálně, jak to má zaplít nějaký TikToky, nebo co to tam pouští. To snad není možný. Ach jo. Tak pojď, šup tam s tebou. Dobrý, to jsem se možná netrefil. Koukej se až tamhle. Nice, druhý klient je zachráněný. Co tu máme dál? Hodně elektriky, kterou bychom měli podle mě vypnout. Šup a šup. Tady ještě něco zajímavého. Jaká tajná místnost? Rozsekáme to. Dobrý den. Ne, nebezpečí. To jsou nějaký nebezpečné věci, které by mohly začít asi hořet. Zdá se mi to, nebo tady ten dům jako hoří víc a víc. No tak. Has. Dobrý. Hele, naším cílem je 100% vzít úplně všechny. Jdeme, typečku. Jdeš ven. Už tady začínají padat jako trámy, to není moc bezpečný. Ale hodíme ho prostě sem a pak ho tam dohodíme. Dej si pozor, aby si je nedal do svého auta, mohli by s tebou odjet. OK, dám si pozor. Dobrý den, nevím, co tady děláte zamčený, ale sprchovat se tady určitě teď nikdo nebude, voda se zabavuje. Proč tady všichni zamykají? Můžu, prosím, to je zloděj! Ale hele, zachráníme tady úplně všechny, takže týpku, ať se ti to líbí nebo ne, my tě jdeme zachránit. Tamhle ten leží prostě v trávě, vůbec ho to nezajímá. Hop! Záchrana, další. Co je tam v té modrý?
Ne, exit určitě ne ještě. Čtvrtý týpek. Tady to zase hoří, pěkně. Jak tady mám projít? Jak tady mám projít? Tady už padají trámy, to není vůbec dobrý. Musíme najít dalšího člověka. Dobrý den. Dobrý den, co je tady? Nerad vás ruším u vašeho biznesu, ale já nevím, jste si všimla, hoří vám barák. Hoří vám barák a s tím musíme něco udělat. Hodila by se mi nějaká jako posila. Nechci nic říkat, ale hodila by se mi posila. Dobrý, ale zachránili jsme všechny, což znamená, že teď můžeme uhasit kompletně celý ten barák, aby jsme za to dostali nějaký bonusový cash. Takže, tady všechno to uhasíme, protože nechceme, aby ten barák skořil, že ano. A když budeme mít dost vody, tak by to neměl být problém. Dobrý den, co je tady? Wow, wow! To nám možná mohlo dojít. Že tam bude jako hodně ohně. A tady vypadá, že asi zdroj, odkud to začalo hořet. O ne. Jsem elektrifikovaný. Tam je asi nějaká zastávka, nějaká zásuvka. Kde to je? Kde se dá vypnout? Tady. Tady vypneme. Trochu elektriky, ještě nikoho nezabilo. Šup. A spodní patro vypadá v cajku. Spodní patro tím pádem vypadá v cajku, takže musíme se posunout do toho prvního. Tady si doplníme nějakou vodu. A jdeme hasit nahoru. Jasně, tady není nic. Nic vážného. Aha, tady můžu vypnout úplně všechny pojistky. Úplně všechny pojistky. Jenom nám podle mě přestanou fungovat ty větráky. Takže hoří teď primárně nahoře. Okej. Ježišmarja, tady to mezi vzdou začalo hořet. To není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. To se mi absolutně nelíbí, ježišmarja. Tady to hoří trochu rychleji, než jsem očekával. Nebudu lhát. Tady to je trochu vážný. Ale furt to můžeme zvládnout. Tohle ten dům zachráníme. Za chvíli se můžete nastěhovat zpátky. Jenom tady vymalujeme a všechno bude dobrý. Všechno bude v pohodě, tak pojď. Has, musíš to všechno uhasit. Všechno. Okej, easy. Tak, dobrý. A tady to vypadá v klidu. Jak to, že to tamhle ještě hoří, to je nějaká střecha. Kudy se tam ale dostanem? Jo, ono to bude hořet tady, že jo. Nebude nějaký tajný vchod nebo něco, je to úplně jasný, kdo asi je. Jasně, že byl. No a tady to začalo hořet. Tady nic není? Oh, dobrý den. Moment, kde je tady elektrika? Co? Nepůjde tohle otevřít? Já jsem vypnul ty zásuvky, co? No to snad ne, moment. To bude ten cash, to je úplně jasný, ale... Počkej, kde tohle vlastně hoří? Tahle ta část baráku hoří, z jakého důvodu? A ten extra cash je asi tady, ale tam se nedostane, moment. Ledaže... Kde tady to hoří? Jo, vy si hrajte na telefonu, v pohodě, žádný stres. Já chci ty extra peníze. Wow, tady to vypadá hodně drsně. No, dejme tomu, že ten barák prostě necháme asi schořet, ne? Necháme ho schořet? Já chci ten extra cash. Prosím, zapneme pojistky. Protože... Hele, když ten barák nemůžeme zachránit, tak ho aspoň vykradem, ne? Tak ho prostě aspoň vykradem. Tak pojď. Jdeme, utíkáme. Šup, pokračujem. Není času rozbit. Tady nám to trošku jiskří. Co tady? Nebude tady ještě něco? Ne, jenom špatná elektroinstalace. To už není můj problém, nejsem elektrikář. No ale, co je? Yes! Baby, to je můj cash! To je můj cash, 100 000? To bude 100 000, ne to jako jenom stovka? No tak to snad ne. Počkat, ne, já jim to nechci dávat. Já si to chci vzít, To byl cash pro mě, ach jo. To byl normální cash pro mě a ach jo.
A já jsem ho dal. Já jsem ho normálně dal. Takhle hloupej jsem. Tam byl takový balík peněz a já místo toho, abych jim ho dal. Teda, ještě jednou. Tam byl takový balík peněz a já místo toho, abych si ho vzal, tak jsem ho dal. Ach jo, no. Tohle je prostě život. Tohle je prostě asi život hasiče. Nedá se nic dělat. No tak jo, pro dnešek to tady asi ukončíme. Díky moc, že jste koukali, jestli vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete napsat něco dole do komentářů. No a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!